Tak já vás ještě jednou vítám z naší brněnské kliniky Unika. A dneska jsem se rozhodla vás pozvat na téma akupunktura. Moje jméno je Lucie Přibylová, já jsem česká koordinátorka IVF českého programu i dárcovského programu. No a jelikož úplně nejsem odborník na slovo vzatý a nejsem úplně kovaná v akupunktuře, nicméně mám tu odbornici na slovo vzatou, naši milou krásnou akupunkturistku Marcelu Sasínkovou. Dobrý den, zdravím všechny. A tak jsme se spolu rozhodli, že vám zodpovíme takové ty nejčastější otázky, které nám v rámci akupunktury kladete, otázky, které vás nejvíc zajímají, a případně, protože tohle je živé vysílání, tak pokud vás cokoliv napadne, co byste ještě chtěli vědět, co vám není jasné, tak klidně nám napište. Pokud bychom se k dotazu třeba nedostali, tak není problém posléze zítra, pozítří vám ty dotazy zodpovědět soukromně. Já tady teda vítám Marcelku, některé z vás ji znáte jak teda přímo z naší kliniky, kam externě přichází k akupunktuře před a po transferu, a některé ji možná znáte i přímo z jejího studia tady z Brna na Josefské. Marci, prosím tě, co to vlastně je ta akupunktura? Tak akupunktura je vlastně jedním z nejdůležitějších pilířů tradiční čínské medicíny, protože těch pilířů máme hnedka několik a řadí se tam ještě fytoterapie. To je vlastně léčba pomocí bylin, dále je tam velmi důležitý pilíř dietetika, to je vlastně takové poradenství, co se týče nastavování nějakého jídelníčku a tak dál. Dále tam řadíme pomocné techniky, jako jsou masáže, baňkování, tujna. To jsou taky velice prospěšné metody, které můžou přispět k zlepšení zdraví. Ale pojďme se zaměřit na tu akupunkturu. Jedná se o napichování velmi tenkých jehel do míst, které odpovídají akupunkturním bodům. Takovýchto akupunkturních bodů máme na těle obrovské množství. A leží na takzvaných akupunkturních drahách, nebo taky meridianech, chcete-li. Je to taková velká síť, to naše tělo, která je pokrytá tady těmi body. No a my tím, že napíchneme ten jednotlivý bod, tak oslovujeme už přímo tu či, která proudí, nebo energii, my to v čínské medicíně nazýváme jako či, tak ji oslovujeme a říkáme tomu tělu v podstatě, aby něco udělalo. A když teda zmiňuješ ty jehličky, bolí to? No, to je častá otázka, ale není to, musím říct, není to nějak zvlášť bolestivá metoda, už jenom proto, že ty jehličky jsou opravdu velice tenké. Mají žádná celá 16, žádná celá 18 mm. Ty jsou tady hlavně pro tu naši akupunkturu před IVF, tak ty jsou nejčastěji používané, těch žádná celá 16, protože tam se pracuje hrozně moc s psychikou a nemělo by to být bolestivé. Samozřejmě, když už se ten bod napíchne, tak ten kontakt s tím bodem může být cítit a může to být formou takové nějaké vibrace, pocitu tepla nebo tlaku, ale není to nějak nepříjemné. Spíš je to pro ty lidi takové jako zajímavé, že to pozorují, co se děje, a je to vlastně dobrý, protože to tělo nám jenom odpovídá, že se opravdu něco děje. No a setkala se s nějakými vedlejšími účinky, co se teda akupunktury týče, jo. Nějakými nežádoucími případně i? Nejsou žádné nežádoucí vedlejší účinky. Takovým vedlejším účinkem je jenom to, že většinou je člověk po té akupunktuře takový uvolněný. Uvolněný. Takový naladěný, odpočatý. A za jak, nebo jak rychle ty účinky té akupunktury nastupují? Pokud někdo za tebou přijde s nějakým problémem, tak za jak dlouho se dá říct, že pociťuje nějaké zlepšení? Nebo je to jednorázová záležitost? Nebo je to běh na dlouhou trať? Pojďme si podívat, když ke mně přijde člověk, uděláme nějakou diagnostiku, popovídáme si, co toho člověka trápí a tak dál. No a součástí toho povídání taky, součástí té diagnostiky je, že si změříme puls. A ten se měří na obou rukou, na každé ruce jsou tři úrovně pulzu.
A na ten plus já si šáhnu. A teďka ten plus už ke mně promlouvá. Takže já tam můžu cítit buď to nějaký napětí v tom pulzu, že je třeba takový tvrdší, někdy je ten puls takový prázdný. Takže to už je pro mě známka, jestli je tam plnost, nebo naopak prázdnota, nebo nějaká stagnace. No a podle toho já už vyberu ten bod na těle a už začínám komunikovat vlastně s tím tělem. Takže po napíchnutí toho bodu už můžu zkontrolovat hnedka na tom pulzu, jestli to bylo... to tělo bylo osloveno správně a už si hnedka můžu zkontrolovat. Takže ten efekt, dá se říct, je okamžitý, ale samozřejmě pokud řešíme nějaký zdravotní problémy, pokud to tělo chceme někam posunout, tak potom už musí člověk docházet pravidelně, ideálně každý týden, po nějakou dobu a třeba v kombinaci s bylinkama. Nedá se říct u konkrétní věci, jak dlouho to bude trvat ta léčba. Je to velice individuální. No a jak tu akupunkturu kombinovat s tou tradiční medicínou, když už třeba, konkrétně třeba i u nás, když ženy se u nás léčí, mají i nějaké medikamenty a zároveň vlastně by si přáli podpořit tu léčbu akupunkturou, jde to v ruku v ruce? To je úplně ideální nastavení a musím říct, že snad každý terapeut čínské medicíny by si přál, aby to takto fungovalo, aby jsme mohli spolupracovat s tou moderní medicínou. A je právě úžasné, že Unika je tomu otevřená a že tu spolupráci můžeme takto navázat, protože ve chvíli, kdy my dostaneme do rukou i nějaké lékařské zprávy nebo výsledky z laboratoří, tak tu léčbu můžeme o to líp zacílit a můžeme táhnout za ten pomyslný společný provaz a opravdu toho člověka někam posunout. Takže pracuješ i s výsledky lékařskými, které si případně pacient nebo pacientka přinesou. Ano, přesně tak. No a když teda se bavíme o akupunktuře jako podpůrné metodě k léčbě neplodnosti, pokud teda třeba někomu se nedaří i přirozeně, aniž by ještě vůbec zašel svůj problém řešit sem k nám na kliniku, tak jakým způsobem teda může ta akupunktura pomoci v tomhle případě? Nebo co by měl ten člověk, udělat, nebo ta žena? Jasně. No tak pokud žena nějakou dobu už nemůže otěhotnět, je to pro ní problém, tak samozřejmě už je to pro nás ze známkou nějaké nerovnováhy. Takže zase udělá se na začátku podrobně ta diagnostika. No a většinou po domluvě už potom nastavujeme, jak budeme postupovat. Vždycky je tam akupunktura a k tomu nějaká bylinná léčba. Případně dáváme právě to dietetické doporučení nebo režimové doporučení, třeba aby žena nebyla ve stresu nebo tak, což je velice časté, že ženy jsou v těch mužských rolích a to je pro ten jemný rozmnožovací systém docela jako zátěž. Takže zase to ladíme podle toho, jak je potřeba. Co bych tomu ještě dodala? Můžu dát takový příklad třeba, když žena má problém s menstruací. Menstruace nechodí, nebo je nepravidelná, nebo je třeba slabá. My tam totiž velice podrobně rozebíráme i to, jak ta menstruace vypadá. Takže kolik krve žena ztrácí, jakou barvu má, jestli jsou tam nějaké sraženiny, jestli to bolí, v jaké oblasti to bolí a tak dál. A to jsou pro nás všechno ukazatele. Takže když přijde třeba žena, která má slabou menstruaci nebo ji vynechává menstruace, a to už je samozřejmě potom problém, tak se snažíme dopátrat toho kořene, proč toto vzniklo, a tu pomyslnou prázdnou studnu vlastně opět naplnit těmi substancemi. Protože aby žena menstruovala dobře, tak potřebuje mít hodně jinu v sobě, mít dobře vyživěnou krev, potřebujeme, aby ta energie v tom těle volně proudila, aby ta žena nebyla nějaká stažená a tak dál. Takže ve chvíli, kdy mi třeba zprůchodníme ty cestičky a zase podpoříme tu výživu, tak ta studna se naplní a to tělo si řekne, aha, tak já mám dost, tak si můžu dovolit zase jako dávat. Takže zase ta menstruace začne přicházet. No a když teda nastane situace, že i přesto všechno se nepodaří otěhotnět a žena se dostane k nám na kliniku a my už teda po nějaké době pacientka s lékařem přistoupí na tu léčbu IVF. Kdy je
vhodné, nebo kdybys doporučila třeba kontaktovat tebe nebo jakoukoliv jinou akupunkturistku, tak kdy začít vlastně i s tou přípravou toho těla v rámci akupunktury? Mm-hmm. Tak ideální je to začít hned. Mm-hmm. Nic nenechávat, neodkládat to, protože podle takového toho tradičního pojetí v čínské medicíně by příprava na to početí měla trvat zhruba rok. Mm-hmm. Což v dnešní době skoro není možný, takže se to většinou zkracuje na takové úplné minimum a to jsou 3 měsíce. Uh-huh. Ale samozřejmě potom, když už žena opravdu jako nechce ztrácet čas, chce do toho jít, tak i ten měsíc nám může udělat velkou práci. Jo, takže říkám, ideální alespoň toho půl roku, 3 měsíce je takové tolerované minimum pro nás a ten měsíc, ono záleží i, co ta žena jako řeší. Jo? Mm-hmm. Takže zase Nic uděláme... Takže konkrétně před tím IVF už se jedná jenom o to, že opravdu vyživujeme tu ženu. A vyživujeme ty substance. Takže vyživujeme krev, vyživujeme jin, tak aby třeba nebyl problém s růstem děložní sliznice, podporujeme tvorbu vajíček. Mm-hmm. A hlavně to, aby ty vajíčka byly kvalitní. Protože na a to i to se dá teda částečně ovlivnit tou akupunkturu. Protože na to se klade velký důraz, jakou kvalitu těch vajíček ta žena bude mít jak kvalitní sperma bude u toho muže. Protože podle toho čínského pojetí zase je tam takový ten rodičovský vklad určité energie prenatální, kterou dávají jako dar tomu svýmu potomku. Mm-hmm. A ten potomek, když se narodí, tak tady s tím prenatálním balíčkem potom žije už celý život. A naším úkolem je vlastně z toho čerpat co nejméně. A dobře se třeba stravovat a získávat tu postnatální energii. Mm-hmm. Protože když dobře dýcháme, dobře jíme, dobře žijeme, tak nestrácíme tolik té prenatální energie, která je velice vzácná a souvisí s tou povinností. No a já jsem říkala, že ty k nám na kliniku chodíš hlavně v momentě, kdy teda se ženy chystají k transferu, ten den, to znamená prakticky to probíhá tak, že pokud je žena u nás v nějaké léčbě, tak v momentě, kdy teda už známe přesný termín transferu, tak je možné přeze mě nebo přes kolegyní koordinátorku si tady se slečnou Marcelkou domluvit termín. No a ta k nám v ten den transferu přijde. Přijde zhruba, nebo ta vaše schůzka začíná zhruba půl hodinu před tím samotným transferem a ta akupunktura má tu část před transferem a po transferu. Takže můžeš možná našim ještě posluchačům, posluchačkám přiblížit, jak probíhá vlastně ta samotná akupunktura v ten den toho transferu a na co je zaměřená, o co nám jde vlastně v ten den transferu. Ten den přímo toho transferu, tak klademe obrovský důraz na to, abychom tu ženu zejména uvolnili, co se týče emocí, psychiky. Takže se tam používají body, které tiší ducha, které uvolňují tu ženu, pomáhají naladit. Já tam velice často i říkám nějakou krátkou meditaci, aby se ta žena uvnitřnila. Napíchneme body tedy na tu mysl, dále se tam používají body, které ovlivňují přímo oblast dělohy. Takže chceme, aby to děložní hrdlo bylo uvolněné, aby nebylo stažené, protože ten stres velmi často dělá to, že je tam právě to stažení, to napětí. Pomůžeme tam k tomu, aby se tam přivedla nová krev a energie, aby to tam bylo hezky vyživené, aby to byl takový měkký poštářek, do kterého se bude to embryo těšit. Pak takže, teda samotný transfer proběhne a potom transferu zpátky se žena vrací k tobě. Dáváme ještě jedno kolečko a používají se tam zase trošku ještě jiné body, znovu podporujeme tu psychiku, ale teďka se ještě zaměřuje ta akupunktura na to, abychom to tak jakoby upláceli, aby to embryo se tam hezky uhnízdilo, takže podporujeme tu řádnou či a vstoupání yangu v tom těle. No a vlastně je nějaké doporučení i od tebe, čemu se vyhnout po transferu, nebo nějaká,
jakým způsobem vlastně potom transfer, ty jsi říkala, že dáváš pacientkám bylinky, takže to jsou čaje, nebo co to je? No, jsou to takové, jmenuje se to vany a jsou to v podstatě takové bylinné kuličky. Každý den to žena užívá dvakrát denně, ráno, večer. A je to směs, která podporuje krvetvorbu, tvorbu či a také zabraňuje nebo pomáhá tomu, aby tomu předčasnému nebo zabraňuje předčasnému stahování vlastně té dělohy. A nějaké cvičení doporučuješ? A jinak v podstatě ty doporučení jsou takové, aby se žena k sobě chovala v podstatě, jako by byla těhotná. Takže vyhýbá se stresu, nějakému velkému fyzickému námaze, zatížení, obklopuje se krásným lidmi, se kterými je dobře. Chová se v podstatě přirozeně, ale zbytečně se nepřepíná. Dobře. A jinak my, co teda tady samozřejmě nejčastěji nebo velice často na klinice řešíme v rámci přípravy žen k transferu, je, že jim špatně roste sliznice v děloze. Takže neustále řešíme to, jakým způsobem podpořit růst té sliznice, protože někdy i přes vysoké dávky léků se nedaří. Tak je i akupunktura v tomto směru nápomocná? Jo, určitě. S tím mám dobré zkušenosti. Jde o to zase začít trošičku s tím předstihem, abychom tu ženu dokázali zase dostat do nějakého stavu nadbytku té energie, toho jínu a krve. Takže je to zaměřený hlavně na výživu krve a jínu. Protože to je vlastně ta výživa a to chystá tu dělohu k tomu, aby to miminko se tam uchytilo. Takže používáme různé bylinné produkty, velice často jsou i na míru, a potom samozřejmě akupunktura a třeba doporučení z takových běžných produktů, které se dají zakoupit, tak jeden z nich se jmenuje Růst nefritu, tak klidně si ho ženy můžou zakoupit. No a když teda se podaří, žena otěhotní, tak doporučuješ potom dál pokračovat s tou akupunkturou? Nemůže to být třeba... Pardon za ten dotaz, ale já akupunkturou nedotčena, nemůže to být naopak nějaká kontraindikace v tomto směru? Nebo na co se potom ta akupunktura zaměřuje v momentě, kdy ta žena teda už je těhotná? Ano, ano. Tak ve chvíli, když žena je těhotná, tak to je pro nás samozřejmě skvělá zpráva, že jo? A už se do tohoto akupunkturou příliš nezasahuje. Pokud to těhotenství probíhá úplně normálně, tak samozřejmě jsou tam teda určité body, které jsou zakázané v těhotenství, jsou kontraindikované, takže se jim vyhýbáme. Ale ve 12. a 24. týdnu těhotenství se píchá bod šťastného miminka. A to je jenom jedna jehlička a pomocí této akupunktury se pomáhá pročištění takzvaného prenatálního horka, to je v čínském pojetí tajře. A je to přenos z maminky na dítě různých negativních vlivů, takže tam můžou být nespracované emoce maminky, nějaký stres. Já nevím, lidi většinou řeší třeba bydlení, mají u toho spoustu práce a tak. Takže aby tady ty negativní vlivy potom neovlivňovaly to miminko, tak se pomocí tady akupunktury to pročišťuje. Takže to je 12. 24. týden těhotenství, případně se můžeme zaměřit třeba ještě na nějakou bylinnou podporu. Jo. No a když teda my celou dobu mluvíme o těch ženách, o podpoře těch žen před otěhotněním, případně teda už v době těhotenství, tak dalším třeba problémem, co my tady hrozně často řešíme, je i ta andrologická stránka, což znamená v nějakém směru horší spermiogram. Takže opět mužům doporučujeme, pokud to jde, vitamíny, antioxidanty, zdravý životní styl. No ale myslí akupunktura případně i na ně, protože určitě jsou i muži, kteří jsou akupunktuře naklonění a rádi by třeba zkusili nějakým způsobem ten svůj spermiogram, tu kvalitu podpořit. Je myšleno i na ně? Jo, určitě. V čínské medicíně. Ty z toho nesmíme vynechat, protože mají přesný půl díl na tom, vlastně, jak jsem říkala na začátku, že tam dávají ten svůj vklad energetický.
tak samozřejmě stejně tak, jak pracujeme s tou ženou, tak se pracuje i s těmi muži. Takže zase ty muže potřebujeme dostat do té síly. Takže zase většinou u žen pracujeme na dráhách ledvin, sleziny a jater a u muže to většinou jsou to ledviny, plíce a játra. Jo, a tady tou práci na těch dráhách my zase zlepšujeme ten spermiogram. Takže se tam hodně pracuje s jinem a yangem v těchto dráhách. A dá se tím ovlivňovat jak množství toho ejakulátu, tak i pohyb nebo tvar těch spermí a tak dále. Takže určitě to mužům doporučuji, jestli se nebojíte, tak pojďte do toho. Dobře, takže já bych řekla, že tohle jsou tak nejčastější dotazy, co dostáváme od pacientek. Jinak, jak jsem říkala, v momentě, kdy teda by kdokoliv projevil zájem o akupunkturu v rámci léčby u nás, není problém domluvit tady termín s Marcelkou. Nejčastěji teda, jak jsem říkala, u toho transferu, ale samozřejmě i kdykoliv předtím nebo potom je možné si domluvit schůzku, a to teda buď klidně tady u nás na klinice, anebo případně je možné zajít přímo do studia k Marcelce. Tak já ti moc děkuju. Já taky děkuju za naše dnešní povídání a třeba se tady zase někdy potkáme a určitě se tady budeš potkávat s našimi pacientkami. Já moc děkuju za pozvání a přeju krásný večer a budu se těšit na setkání. Hezké odpoledne, naschledanou. Naschledanou.